A Hasanaki, a vítám dneska se další Roblox s Vendou. Čus. A dneska tady máme Escape, který je trošku hororový, už takhle z toho, jmenuje se to Escape the Office. Zatím nevím, co si o tom mám myslet, protože očividně tady je hlava Mickey Mouse, což už jo. Je takové děsivé a je fakt má jak vřití. Ta hlava je z toho Ricky Red, jak jsme točili. Jo, vím. Další batch. Další batch, ale zapomeňte, vím, že je další kapitola tý Judy. Je další kapitola, vím, že jste mi to psali párkrát pod video, Venda to mi už taky říkal. Nebojte, budeme točit, ale zatím máme tohleto a já se musím napít, protože jsem už vyflusaná z mluvení. A máme tady i Radikala, takže aspoň nás bude skvíc, který se budou bát. Ale hlavně nechápu, co napsal, že Chazu. Chazu? Jo, napsal tím. Chazu. Teďka nás tady někdo bude chytat. Již má ty checkpointy, jsou taky hustý. Jsou nový. Ne, tak you. Nevím. Nicméně, můžeš mi vysvětlit, jak to, že z kanceláře dojdeš sem? Hele, nevím. Ale zatím mě zajímá, co bude dál, protože na začátku to vypadalo mega cool, jako děsivě. A teďka, vážně ho zabil připínáček. A tebe taky. Je. Ale je fakt, že tohle je nová vlastně... jak to říct, nová věc, která nás může zabít. Připínáček. Obří připínáček. Sem máme jít. Okay. Já si dám z první osoby. Nevím, jo, tam nejdem. Jo, jdeme se Radikalem, pojď, ten šel tady tudy. Aha, tak prý, ne? Dobře, tak jdu tudy. A, mám to, sem. Okej, já jsem nevěděl, za kým mám jít, jsi za tebou nebo za Radikalem? Ježišmarja, tady jsou hlavy panenek. Co to? No. Tyhle ty hlavy panenek, vy to asi znát nebudete, protože jste fakt malí, ale za mojí mámy, takže my to máme ještě někde na půdě u babičky, byly fakt ošklivý panenky, fakt ošklivý, že se toho člověk lekne. Mimina, takový velký mimina a mají přesně tyhle ty hnusný hlavy. A nechápu přesně, to mimino bylo samo o sobě, i když bylo hezký nový, tak bylo už ošklivý, už prostě když jste ho koupili a bylo to takový jako děsivý mimino. Takže díky bohu, že teďka jsou taky hezčí panenky, nebo mimina, chápeme se. Ale opět tady máme i hlavu dokonce toho Mickey Mouse, očividně. Jo, přímo za ním se musíš dostat. Jo, mám to, já jsem se trošku bála, že se toho dotknu. A máme tady fakt úzký lasery, což taky není fajn. Trošku v pozadí slyším nějakou hudbu, takovou jemnou, temnou. Temnou hudbu. A jsem na konci. Kurňa, ty podělaný lasery mě štvou. Ou. Ty vogu, mě děsí maně tahle ta holka nebo kluk, nevím co to je, ale vypadá to jako zombík. Jak je to takový vzdalený, jo. Ona tam je někdo? Kde? Ne, jenom tady tahle ta holka, ta Lei, jak umírá. Jo, takhle. Okej. Okay. A teďka mám jít takový. Co mě zabilo? Ne. Bacha, na druhé straně, tak tam jsou taky ty špendlíky, nebo co to je, ostnatý. To musíš rychle jakoby skočit. Řekl by tam nesmíš nechat nohu. Nesmíš tam nechat nohu? Jo, zní to. Do prčic, ani to velký mimino. Velký mimina nesnáším. Nemůžeš se dotknout ničeho jednoduše. Ale no tak, co to je? Ano, nesmíš se ničeho doprčit, ničeho dotknout. Podělaná kanalizace. To teda. Dobře, už jsem se ničeho nedotknul a jsem u Radikala. Jsem se nakonec dotkla právě tohoto dítěte. Dobře, tak jdem do toho tunelu. Good. Žádej se, vidím. Jo, my jsme zpátky v tom, v kanceláři. Já čekám, kdy nás začne něco nahánět. Ježiš, tady je hello a tlačítko. Jo, to je hello, já jsem myslela, že help. A počkej, to nejde zmáčknout. Nejde, no. You? Dveře? Hele, dveře! Checkpoint. Nevím, k čemu teda tam to tlačítko bylo, opět k ničemu. Asi. Tady jsou nějaký věci, je. Ne. Okay. Tohle je děsivý. Jak se vám tam spadla ta hlava? To fakt? Jo. Ne, tak ještě jednou, bude ještě jednou ten pohled té hlavy? Očividně ne, tak předtím naše hlava prostě spadla pod mapu. Ty vogno, já to nepřeskočím. Maky, ale no tak.
To je nějaký těžký skok. Normálně bych řekl, že maky nezlob. Dobrý, mám to, jdem dál. Tady do další roury. Divným pokoji s divným smajlíkem. A jdem na půdu. Zase no. Ježma, proč jsme na půdě? My jsme na půdě té kanceláře? Chápu to dobře? Mně to přijde spíš, že to je nějaký baráček. No jako taky, ale tak proč tam byla ta kancelář? To bylo to fakt divný, ne? Jo, ježišmarja. To je pravda. Maki, Radikal už je sprostej. Už je sprostej, já nemám zaplay chat. Jinak nevím proč, ale tyhle ty panenky mi taky připomínají Outlast. Ježiši, co ti nepřipomíná divná. Outlast? Já nevím. Ježišma, tady máme rozlité horké kafe. Ježiš. Jo, to je hot. Rozlité horké kafe. Tady je napsáno o tom, die. Že kdybychom no. Chvilku počkali, jak to kafe vystydne? Počkej, možná bychom mohli počkat na Radikala. Od nás dožené, on je šíkula. Okej, okay, je tu, je, já jsem už taky umřela. Ale je to i rotující jako... pivo. Jo, je tady dokonce i Šrekova hlava, prosím, jo? I Šrekova hlava? Ježišmarja, tady je nějaká kostra. Jo. Ježiš. Jinak, nevím, co Radikal chtěl říci, ale do chatu napsal nežte dalek. Což asi znamená běžte dále, bych očekával, ale napsal to svojí mluvou, takže... prosím, lidi, nechcete někdo udělat Radikalův ten... jak se to jmenuje, slovník? Radikalův slovník. Radikalův slovník, já radši tady čekám, jsem na level 20. Takže počkám chvilku na kluky, ať to doskáčou a pustíme se dál, protože tady jsou schody a je tady napsáno ha ha ha, takže uvidíme, co tam bude tak vtipnýho. Takže jdeme se pustit do schodu dolů. Jo jo jo, pomalu, ale jistě dolů. Jo, cože? Vendo, jako fakt. Tak já za to nemůžu. Tak ty oh. Spajky. Dobrý, já jsem hned umřela za chvíli, protože jsem šla do dalšího. Dobře. Jo, jasně, ty si musíš skákat přes tohleto zase. Ale ono to není vůbec vidět. Není to moc vidět, no. A dobrý, sakra, já jsem myslela, že tohle bude checkpoint. O, mi to portlo, hustý. Portlo tě to? Já jdu furt po těch červených blokách někam. A? Jo, už mě to taky portlo. Opět paráda. Někam nahoru. Yeah. Don't trip. Nevím, co to znamená, dobře, ale teď zase výtah. Jsme venku. Hello, tam je napsáno. O, oh, že by nás teďka konečně někdo naháněl? Ne. Jsme venku, tada, to jako a fakt. Jsme na konci. Ty vogo, já jsem čekal, že fakt něco vás začne nahánět, já jsem se až, což je divný, jsem se na to těšila. Konečně 7, dobře, takže... já nevím, co k tomu říct. Počkej, pivo to... dále těšnice. Pivo to. Já si myslím, pokud Radikal teďka na to kouká, tak podle mě si Vašek z tebe teďka bude dělat po každý srandu, když něco napíšeš blbě. Takže hodně štěstí. Fakt jsem se těšila, že nás tam někdo bude nahánět a těším se, až nás tam začne někdo nahánět, protože je to víc zajímavější pak. Nevadí, třeba příště. My se uvidíme, co, jaká opice? My se uvidíme další videjka, takže se mě mějte rádi, tak se mějte krásně. Monéky, dám se. Čus.